nejsem hladomorný člověk, zemřel na hlad a nebo na nic jiný. Myslím si, že na hlad. A nemoc. Spíš na nemoc. Tepla. Je to skoro pravda, ale většinou zemřel na dehydrataci, než stačil chytit tu nemoc. Jo, protože jestli znáte, co je jařmo, tak jařmo se dávalo bejkům jakoby na hrb a vlastně tím se tahaly všechny pluhy, vozy a plus se jako s tím oralo. Takže to je ten vršek, když si vezmete, je jakoby jařmo. Plus jařmo se používalo na to, že když jste nosili vohu, tak jste si ji dali na krk a vlastně jste si jeden džber dali a druhý džber dali a v pohodě jste donesli na váhu ramenou vlastně tu Jo, a v podstatě princip hry je ten, že si vybereš kostičku, kterou tam soupeř dá. To si s ní jde drží prvkde. Já jdu, jdu, jdu. Jsi Lunda, ne? Jo, tamhle mám. Lunda? Pak jdu jen člověk. Jdeme z Lunda. Du musst aber schon Feuer haben, wenn du eine Feindung hier stehst. Zündlünde. Nikolace, který je na konci okován bronzovou bulavou, je to takový útvar, který nesmírně bolí, jakmile tím zasáhnete člověka třeba do obliče. K tomu má takzvanou normandskou přilbu, což je typická přilba pro raný středověk. Vidíte, že na sobě nemá žádné plechy, nic podobného, má na sobě takzvané krzlo, což je několik vrstev vlny. Pod tím má lněnou tuniku, vlněné kalhoty, nabírané, na kterých krásně vidíte bohatost tohoto válečníka. Jen podotýkám, toto skutečně není nic jiného než část vlny tuku a svalů. To znamená, až do ní až bude dostávat zásahy, tak s ním soustyďte. O, raz, jo. Válečník stejně jako mý ostatní družiníci pochází z kievský Rusy a bojuje s velmi, velmi tradiční kievskou zbraní a to je sekera. K tomu má opět vlněný kaftan, který ho kryje před zásahy nepřátel a kulatý štít, který je tradiční v celé Skandinávii i na východě. Dalším válečníkem je člověk, který nemůže být zván jinak než Vicky! Bojuje skandinávským mečem s velmi typickou hlavicí a k tomu se štítem, který má mandlový tvar. Nyní už přistoupíme k samotným souboju. A proto pro první boj vyzývám Stig Pohlavssona a Gerda. Nech započnou první Holmgun. Ještě pro jistotu připomenu znovu pravidla. Oba válečníci musí být během všech soubojů alespoň jednou nohou vevnitř tohoto čtverce. Po každé zásahu, který už dřív, který vidíme, jak já, tak dáme druhý rozhodčí, tak bojovníci od sebe na krok odstoupí, předruší tím na chvíličku souboj, aby bylo jasné, zaznamenatelné, kdo dal svým odečítači času, připravit si minutu na stopkách. No, výborně. Bojovníci jsou připraveni a prosím, podpořte je. Boj! Yeah!
Hagrid inkasuje! A je to rozhodnuto, Aňa vytlačuje svého stoupeně se sekerou v boku. Bez pro brutálního válčníka Girda! Opatrně oši. Ty jo, ostro na to, vidíš to? A s sekerou. Brány. A prosím, podpořte válečníka pohledu. Hej! Tam nějaký, podívej. Zamordovali ho.